Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dnešního zpravodajského pořadu Geopolitan, který bude, řekněme, ne tak optimistický. Já jsem do dnešního pořadu zařadil zprávy, zejména z prostředí, řekněme, Evropské komise, toho bruselského aparátu, Evropského parlamentu a podobně. Proč? No, odpověď je jednoduchá, protože od příštího roku nás čeká radikální zdražování, a to nejen potravin, on i ten automobilový průmysl nám jde pěkně do kopru, a to díky ničemu jinému než právě eurounijnímu Green Dealu a tomu podvodnému kšeftování s takzvanými emisními povolenkami. My si o těchto záležitostech ve zprávách povíme detailněji. Nicméně já bych vás zároveň chtěl pozvat i na pořad, který bude následovat od 19 hodin. Jehož hostem bude pan doktor Ivan David, europoslanec, se kterým budu ty témata potom do detailu rozebírat a ptát se ho zejména na to, jaký je tam pokrok, protože máme říjen, do konce roku už nám moc týdnů, dá se říct, ani nezbývá, a jestliže ty plány a ta nařízení, takzvaně ekologická, která vymyslel Brusel, se nestačí, ale prostě se nesmetou ze stolu a nezruší se, tak mnoho lidí se od ledna příštího roku skutečně nedoplatí, protože ty ceny potravin budou naprosto enormní. Píše o tom například server EurActiv, který přináší zprávy právě zejména z prostředí toho Bruselu. Takže přeskočíme přehled dnešních zpráv a jdeme hned na zprávu číslo 1. Člen představenstva Škoda Auto varuje, že cíle Evropské unie pro emise CO2 z automobilů jsou jednoduše nedosažitelné. Cíle Evropské unie pro emise CO2 z automobilů do roku 2025 jsou pro automobilový průmysl považovány za nedosažitelné. Martin Jahn, člen představenstva Škoda Auto a viceprezident Sdružení automobilového průmyslu České republiky, v nedělním rozhovoru pro Českou televizi zdůraznil, že očekávaný nárůst poptávky po elektromobilech se nenaplnil. V současné době začíná být jasné, že těchto cílů nebude možné dosáhnout. Zájem o elektromobily nejprve vzrostl ze 14 na 16%, ale potom opět klesl na 14%, zatímco jsme očekávali v průměru 20%. To uvedl Jahn. Podle Jahna se situace v blízké budoucnosti pravděpodobně nezlepší, protože se očekává, že poptávka po elektromobilech se v příštím roce jednoduše nezmění. Citát: pokud nebude politika přehodnocena, bude příštích několik let poměrně bolestivých. Buď budeme muset platit pokuty, nebo kupovat kredity od jiných výrobců automobilů, těch, kteří vyrábějí pouze elektromobily, jako je Čína. Varoval dále Jahn. Já jenom k tomu doplním, to tu uvedeno nemám v té zprávě, že ty pokuty by se měly týkat astronomických částek. Tuším, že tam bylo uvedeno 17 miliard eur. Je to něco šíleného. Tato situace by mohla vést k paradoxu, kdyby evropské společnosti byly penalizovány a zároveň se spoléhaly na to, že čínské společnosti budou dodržovat předpisy. Jahn také varoval, že současný regulační rámec může výrazně ovlivnit ziskovost, která je pro financování inovací a vývoje naprosto zásadní. Citát: systém zásadně podkope naši ziskovost, kterou ve fázi inovací potřebujeme.
No a v reakci na obavy průmyslu se česká vláda rozhodla jednat. Premiér Petr Fiala a ministr dopravy Martin Kupka plánují prosazovat změny emisních předpisů Evropské unie pro automobily v České republice. Fiala zdůraznil, že, citát, některé cíle zelené dohody se ukázaly jako nereálné a pokusíme se je upravit. Bez změn riskujeme budoucnost evropského automobilového průmyslu. Já k tomu jen dodávám, že Petr Fiala na to přišel opravdu velmi brzy, poté co Česká republika, kdy se tyto body projednávaly, měla předsednictví. Česká republika navíc spolupracuje s Německem a Itálií na vytvoření koalice podobně smýšlejících zemí. Tyto země se chtějí společně zasadit o revizi emisních limitů pro automobily stanovených pro rok 2025 a další roky. S ohledem na aktuální výzvy v automobilovém průmyslu se potom může zdát, že nastal čas pro zásadní přehodnocení regulací a cílů, které by mohly ovlivnit budoucnost nejen českého, ale i evropského automobilového trhu, jak informuje právě Euroactiv. No a zajímavostí zde zůstává, že do těchto zemí se zařazuje právě Německo, protože právě z Německa tyto nesmysly z velké většiny přicházejí a není samozřejmě žádným tajemstvím, že v Německu stále stojí u moci socialisté společně se zelenými. Takže to je k této zprávě, jdeme na další zprávu. No a nyní zpráva, se kterou jsem začal úvod dnešního pořadu, ta se týká Green Dealu a ceny potravin. Díky Green Dealu dojde k dramatickému zvýšení cen potravin v celé Evropské unii, a to již od příštího roku. Potravinářský průmysl České republiky varuje před zvyšováním cen potravin v Evropské unii. Od příštího roku se očekává zvýšení cen potravin v celé Evropské unii. Na co? Upozorňuje Potravinářská komora České republiky. Důvodem jsou povinnost dodržovat zelené předpisy Evropské unie, které zvyšují nejen administrativní zátěž, ale i výrobní náklady. Odvětví čelí tsunami pochybných zelených opatření, jak uvedli čeští potravináři ve svém prohlášení. No, Dana Večeřová, prezidentka Potravinářské komory České republiky, varovala, že, cituji, v Evropě jsou nyní potraviny dražší než ve zbytku světa. To znamená, že v Evropské unii máme nejdražší potraviny na světě. A zdůraznila oprávněnost obav z dopadu ekologizace. Odvětví si stěžuje zejména na chystanou povinnost podávat zprávy o uhlíkové stopě a na povinné snižování potravinového odpadu. Dalšími obavami potravinářů je směrnice Evropské unie o náležité péči, která vyžaduje, aby společnosti aktivně řídily svůj dopad na lidská práva a životní prostředí. K tomu se přidává i nedávno odložený zákon o odlesňování a nové nařízení o odpadech z obalů. Podle komory je posledně jmenované nařízení obtížně splnitelné, protože stanoví používání opakovaně použitelných materiálů v obchodech mezi podniky. Citát, již dnes je pro firmy obtížné plnit nové požadavky a Evropská komise bohužel stále navrhuje kontroverzní opatření. Postěžovala si Večeřová. Potravinářský sektor se nebrání rozumným snahám o zlepšení ekonomiky Evropské unie, avšak považují ekologickou politiku EU za vynucovanou administrativními příkazy a zákazy bez pochopení konkrétních dopadů na ziskovost a ekonomickou životaschopnost potravinářských podniků. Potravinářské společnosti chtějí pracovat odpovědně a udržitelně. Vyzýváme vládu, aby zajistila, že všechny zelené cíle, které sleduje, jsou reálné, dodala Večeřová pro server Euroactiv. No a na vládu samozřejmě je zde mířeno na vládu Petra Fialy. Na úrovni Evropské komise byl navržen odklad zákona o odlesňování.
Komise Evropské unie navrhla prodloužení přechodného období pro prosazování evropského aktu o odlesňování o jeden rok, čímž reaguje na tlak států Evropské unie a zájmových skupin. Podle návrhu má toto odložení sloužit jako úvodní fáze a zajistit řádné a účinné provádění. Nařízení se vztahuje na produkty jako soja, hospodářská zvířata, palmový olej, kávu, kakao, kaučuk a dřevo, které nesmí pocházet z odlesněných nebo znehodnocených oblastí. Citát, pokud se Evropský parlament a Rada dohodnou, bude zákon platit od 30. prosince 2025 pro velké podniky a od 30. června 2026 pro mikropodniky a malé podniky, jak se v tomto návrhu uvádí. Komise zdůvodnila zpoždění zpětnou vazbou od mezinárodních partnerů a poznamenala, že zúčastněné strany v EU jsou na změny připraveny různě. Oznámení o odkladu vyvolalo okamžité reakce států Evropské unie, jako je Česká republika a Rakousko, které se vyslovily právě pro tento odklad. No, mnozí se totiž obávají, že opětovné otevření aktu by mohlo vést k oslabení některých ustanovení nařízení. Předseda Evropské lidové strany Manfred Weber a další politici vyjádřili podporu odkladu, zatímco Delara Burkhardtová z německé SPD v Evropském parlamentu varovala před využitím této situace k oslabení tohoto nařízení. A Thomas Weitz, koordinátor skupiny německých zelených, uvedl, že prodloužení by mělo podnikům umožnit implementaci nařízení do příštího roku. Citát, díky prodlouženému termínu nařízení Evropské unie o odlesňování by ho všechny společnosti měly být schopny implementovat do příštího roku. Už neexistují žádné výmluvy. Nařízení nesmí být odkladem oslabeno, jak dále dodal tento politik ze zelených. No a koalice kakaových společností, a toto je nejdůležitější část celé zprávy, včetně Nestlé, Mondelez, Mars, Tonis, Chocolenly a nevládní organizace jako Rainforest Alliance a Solidaridad, důrazně ohrazuje proti výzvám, aby se během nadcházejících jednání znovu projednal obsah nařízení EU o boji proti odlesňování. Pro obě nadnárodní korporace vyplývají ze současné úpravy totiž obrovské výhody. O tom si povíme právě s panem doktorem Davidem. A jenom k těm vyjmenovaným korporacím, tak Euractiv do těchto korporací zahrnul ve svém příspěvku, ze kterého jsem čerpal pro tuto zprávu, i firmu Ferrero, ale já jsem dneska dostal zprávu od této firmy, abych tuto firmu z tohoto článku vyškrtnul, protože k tomu společnému prohlášení se nepřipojila. Tudíž chci jen upozornit, pokud jste narazili na tuto zprávu již v tištěné tvorbě, tak tato zpráva je upravená a tato firma, tedy Ferrero, tam není zahrnuta. No a aby se proces urychlil, mohl by parlament Evropské unie zahájit naléhavý postup a návrh poslat přímo k hlasování na plenárním zasedání, čímž by obešel zprávu výboru pro životní prostředí. Žádost o naléhavý postup může podat výbor, politická skupina nebo dokonce členové parlamentu. Komise zatím nemohla serveru Euractiv potvrdit, zda taková žádost již byla podána. Potravinářský sektor spolu s dalšími zainteresovanými stranami se připravuje na nadcházející jednání o budoucnosti nařízení a jeho dopadech právě na trh s potravinami. Nyní se dostaneme k tématu migrace, protože to se stalo nyní v posledních dnech naprosto zásadním a nejbouřlivějším tématem nejen na úrovni Evropské komise nebo Evropského parlamentu, ale celé Evropy, protože v
této otázce probíhají v jednotlivých státech vysloveně politická zemětřesení. Státy otevřené migraci se nyní totiž chtějí svých migrantů zbavit. Francie například vyzývá k rychlejšímu provádění migračního paktu Evropské unie, tedy k rychlejšímu provádění povinných kvót na přerozdělování ilegálních imigrantů. Nový francouzský ministr vnitra Bruno Retailleau se ve čtvrtek 10. října vyslovil pro rychlejší implementaci nových migračních zákonů Evropské unie, čímž se Francie připojila k dalším státům, jako jsou Německo a Španělsko. V květnu se členské státy Evropské unie dohodly na komplexní revizi svých azylových a migračních zákonů, která aktualizuje pravidla pro vyřizování žádostí o azyl na hranicích Evropské unie. Já jen připomenu, že Rakousko se postavilo naprosto zásadně proti a ty migranty v podstatě přes hranice nepouští. Členské státy budou rovněž povinny pomáhat ostatním zemím EU, které jsou zahlceny migračními toky. Buď přijímáním migrantů, a já chci tady zdůraznit, že Euractiv skutečně použil slovo migranti a ne uprchlíci, nebo vyplácením peněz, to znamená placením těch pokut. Reformy společného migračního paktu mají být provedeny do roku 2026. No a Francie tedy prosazuje tento migrační pakt. Na čtvrtečním zasedání ministrů vnitra EU v Lucemburku Retailleau, člen konzervativní strany Le Républicains, novinářům sdělil, cituji, Francie chce prosadit vstup migračního paktu EU v platnost, čímž opakoval podobná prohlášení ministrů Německa a Španělska. Komisařka EU pro vnitřní záležitosti Ylva Johanssonová na tiskové konferenci ocenila snahu o brzkou implementaci. Citát. Členské státy mají velký zájem o provádění paktu, což je velmi pozitivní, ale ne všechny teda samozřejmě. No a ujistila, že komise bude podporovat každý krok směřující k brzkému provedení tohoto paktu. Nicméně, Johanssonová také upozornila, že i přes současný termín je zcela naléhavé, aby členské státy vše stihly včas. Na rozdíl od Francie, Německa a Španělska, tak Nizozemsko a Maďarsko dali Evropské komisi najevo, že by pak raději zcela odmítli. Tento krok by vyžadoval reformu zakládajících smluv EU, což je zatím daleko. Na otázku ohledně výzvy Nizozemska k vystoupení z paktu Retailleau odpověděl, cituji, Francie nevyzývá k vystoupení, naopak azylový a imigrační balíček velmi podporujeme a dokonce bychom rádi urychlili jeho vstup v platnost. Francouzský ministr se však nevyjádřil k tomu, do jaké míry by měl být harmonogram urychlen. Španělský premiér Pedro Sánchez ve středu 9. října uvedl, že požádá Evropskou komisi o posunutí termínu implementace paktu o jeden rok, tedy z roku 2026 na rok 2025, ačkoliv se Francie a Nizozemsko neshodují v otázce migračního paktu, obě nové vlády slíbily, že v otázkách přistěhovalectví zaujmou tvrdší postoj než jejich předchůdci. Retailleau se vyhnul přímé kritice nizozemského návrhu, avšak prohlásil, že pakt má zásadní význam zejména pro screeningová řízení a také pro vyšetřovací řízení žadatelů o azyl. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová byla přímější a odpověděla. Ne, to není dobrý nápad na dotaz týkající se nizozemské žádosti. No a v úterý večer 8. října Faeserová potvrdila, že Německo požádalo komisi o souhlas s urychlením zrychleného azylového řízení na letištích v rámci paktu, na které komise dohlíží. Cílem je vyslat
jasný signál, že ostatní státy by měly pakt implementovat dříve. Nikolas Panagiotopoulos, řecký ministr pro migraci a azyl, ale varoval. Jakékoliv jednostranné rozhodnutí poškodí Evropský pakt a zejména jeho ducha. Dodal, že musíme jednat velmi kolektivně a evropsky, abychom se vypořádali s problémem, který je vzhledem ke geopolitickému vývoji stále obtížnější a složitější vyjednat. Během čtvrtečního pracovního oběda za zavřenými dveřmi ministři neformálně diskutovali o tom, jak by Unie mohla zlepšit postupy pro odstraňování nelegálních migrantů, kteří nemají právo na pobyt v EU. Diskuze se zaměřila na dohody se zeměmi mimo EU a na takzvaná návratová centra. Tato centra by měla sloužit jako zařízení mimo Evropskou unii, kam by mohli být nelegální imigranti posíláni během posuzování jejich žádostí o azyl, avšak konkrétní návrhy ohledně jejich fungování zatím chybí. Dohoda mezi Itálií a Albánií umožňuje italské pobřežní stráži dopravovat osoby takzvaně zachráněné na moři na albánské území, kde jsou jejich žádosti o azyl posuzovány v rámci italské jurisdikce. Na tiskové konferenci po zasedání se však nenašly jasné informace o návratových centrech, kdy Johanssonová poznamenala, cituji, není to návrh komise, takže nejsem ta správná osoba, které byste se měli ptát. Zatímco maďarský ministr vnitra Sándor Pinter dodal, není to ani maďarský návrh. Takže pokud si shrneme ty dosavadní zprávy, od příštího roku, tedy za pár týdnů, nás čeká zdražení potravin a dále nás čeká tedy potom placení za ilegální imigranty. Dostaneme se k dalším pikantnostem dnešních zpráv. Nyní se podíváme trošičku do Německa, protože zde německý kancléř Olaf Scholz požadavky Zelenského odmítl. Zelenský totiž žádal pro svůj plán vítězství rakety dlouhého doletu. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský se svým plánem vítězství absolvoval skutečné propagační turné po Evropě, během kterého naléhavě hledal pomoc v boji proti Rusku. Bohužel, výsledky jeho úsilí byly docela skromné. Bez podpory západních zemí bude realizace plánu pravděpodobně obtížná a tato podpora chybí na každém Zelenského kroku. Zelenský chce Ukrajinu do NATO a proti Rusku chce použít rakety dlouhého doletu. Podle deníku Bild existují dva hlavní požadavky, které Zelenský formuloval také německému kancléři Olafu Scholzovi. Prvním je povolení k použití západních zbraní proti strategickým cílům v Rusku. Ukrajinský prezident nezbytně potřebuje více západních zbraní dlouhého dosahu, včetně Storm Shadow z Velké Británie, Scalp EG z Francie, no a především Taurusy z Německa. Druhým požadavkem je příslib rychlého přijímacího řízení Ukrajiny do NATO, včetně bezpečnostních záruk pro Rusko. Jenže podle deníku Bild však oba ukrajinské požadavky narazily na, jak se říká v Německu, hluché uši v Berlíně. Scholz rozhodně neřekl ne, ale kladná odpověď se taky nekonala. Mluvčí vlády pro deník Bild uvedla. Prosíme o pochopení, že o důvěrných jednáních obecně neinformujeme. No a podle vojenského experta Zelenský při svém turné jednoduše selhal. Vojenský expert
Carlo Masala pro deník Bild komentoval situaci těmito slovy. Zelenský nedosáhl žádného pokroku ve dvou hlavních požadavcích svého plánu vítězství. Proto je evropské turné z ukrajinského pohledu neúspěšné. Dále pro Ukrajince přišla špatná zpráva, když americký prezident Joe Biden zrušil plánované podpůrné setkání v německém Ramsteinu. Oficiálně to bylo oznámeno kvůli hurikánu Milton, který zasáhl pobřeží Floridy. Avšak výmluva je podle ukrajinských insiderů. Biden se prý nechce k ruské válce proti Ukrajině vyjadřovat během volební kampaně, jejíž datum je stanoveno na 5. listopadu. Zbývá tedy oznámení Scholzovi nové miliardové pomoci Ukrajině. Ta se ale při bližším pohledu ukázala jednoduše jako podvod. Všechny v pátek oznámené zbraně totiž již byly dávno předtím Ukrajině přislíbeny a profinancovány. No a jak uvádí vojenský bloger German Aid to Ukraine, nebylo oznámeno nic nového, žádná nová pomoc. Kancléř Scholz pouze zopakoval německou podporu, kterou už dříve oznámil ministr obrany Boris Pistorius. Jak se říká, pěkným slovem neurazíš. Tak a my se vrátíme zpátky k azylové politice, protože Polsko po návštěvě Fialy pozastavuje právo na azyl. A jedná se tedy o další znamení krize evropské azylové politiky. Polsko pozastavilo právo na azyl a další státy Evropské unie oznámily podobné kroky, což přispívá k rostoucímu napětí v oblasti azylové politiky. K tomu došlo i proto, že Evropská unie tvrdošíjně ignorovala zásadní nežádoucí vývoj. No a jak ukazují nedávné události, nyní pomůže pouze přehodnocení, které přesáhne rámec poslední polovičaté azylové reformy. Trvalo více než 7 let, než se Evropská unie dohodla na nové společné azylové politice. Před několika měsíci státy v podstatě rozhodly, že některá rozhodnutí o azylu se budou vyřizovat ve zrychleném řízení v příhraničních regionech Evropské unie. Nicméně lze pochybovat o tom, že nová pravidla omezí nelegální migraci do Evropy. Jisté je, že bude trvat roky, než tato pravidla vůbec začnou platit. Pracně dosažený kompromis by mohl zůstat poznámkou pod čarou v dějinách, neboť stále více států dává najevo, že chce ignorovat pravidla Evropské unie v oblasti azylu. No a také to spousta států již dělá. Dánsko již v 90. letech zajistilo, že azylová politika zůstane pod národní kontrolou. Maďarsko a nová nizozemská vláda, v níž dominuje Geert Wilders, nedávno oznámili svůj záměr odstoupit od azylové politiky Evropské unie, tedy odstoupit od migračního paktu EU. Finsko odmítá žadatele o azyl na hranicích, což je ale v rozporu s právem Evropské unie. V Rakousku požaduje vítězná FPÖ, která, jak jsem říkal, zvítězila v nedávných volbách, odstoupení taktéž od azylového práva Evropské unie. No a francouzská pravicová politička Marine Le Pen chce v případě volebního vítězství vrátit azylovou politiku kompletně do národní suverenity prostřednictvím referenda. Nyní dokonce polský politik Donald Tusk, a to po návštěvě České republiky a schůzky s Petrem Fialou, považovaný za silně proevropského, oznámil pozastavení platnosti azylového zákona. Bez ohledu na to, zda jsou tyto kroky přijímány s odkazem na integrační problémy nebo národní bezpečnost, jsou tyto plány obecně odsuzovány jako porušení lidských práv, lidskosti a Ženevské úmluvy o uprchlících.
Evropa si přitom dala za cíl mít azylový zákon, který měl být morálně nadřazen. Morálně nadřazen. Ale realita je tak nespravedlivá a nefunkční, že se jí obtížně vysvětluje evropským občanům. No, bodeť by ne. Během 3 desetiletí vytvořila Evropa něco, co britský výzkumník migrace Paul Collier nazývá sudem s prachem. Přes šengenský proces Evropské unie od poloviny 90. let zrušila své vnitřní hranice, ale nezavedla společnou ochranu vnějších hranic. Tento stav vedl k tomu, že evropské státy nemají motivaci jednat společně a přinášejí odpovědnost na azylové řízení, integraci a deportaci, zkrátka jeden na druhého. Jádrem ženevské úmluvy o uprchlících je zákaz navracení. Žádná osoba žádající o azyl nesmí být poslána zpět do země, kde jí hrozí pronásledování. Právo na azyl je cennou hodnotou, kterou je samozřejmě třeba bránit. V Evropě je jedinečné, že se tohoto práva lze domáhat u Evropského soudu pro lidská práva. Jehož rozsudky jsou pro státy závazné. Skutečnost je však nyní jiná. Kdokoliv stoupí na území EU a požádá o azyl, má právo na posouzení své žádosti. Pokud je jeho žádost zamítnuta, obvykle nemůže být poslán zpět, protože země původu ho jednoduše odmítá přijmout. Evropská unie, která jinak vždy oprávněně trvá na dodržování zásad právního státu, nemůže takovou situaci tolerovat, pokud nechce ztratit svou důvěryhodnost, jak informuje německý deník Die Welt. No a zatímco reforma azylového systému EU byla považována za nutnou, i nadále umožňuje migrantům, ne uprchlíkům, ale migrantům, vstup na území EU. Zda nové rychlé postupy skutečně rozhodují o žádostech tak rychle a především zda jsou následně deportováni, je na základě předchozích zkušeností velmi pochybné. A je jasné, že deportace se jednoduše nekonají. Tedy konají, ale pouze v těch málo zemích, které vzaly svoji azylovou politiku zpět do vlastních rukou. Nedostatky systému, vytvořeného pod taktovkou zahraničních finančních zájmů, jsou stále více lidem zřejmé. Krásně to Die Welt napsal. Po 7 letech od vypuknutí této migrační krize. To vede k tomu, že stále více lidí pochybuje o azylovém právu Evropské unie. Vzhledem k nefunkční situaci dochází i k tomu, že mnozí kosmopolitní občané přicházejí k závěru, že europeizace azylového práva přináší více škody než užitku. Evropské odstředivé síly, kterých se bruselská administrativa bojí jak čert kříže, lze zpomalit pouze tehdy, pokud bude azylová politika EU reformována tak, aby zajišťovala spravedlnost a bezpečnost. Právní situace je ošemetná, protože Ženevská úmluva o uprchlících, Evropská úmluva o lidských právech a právo EU se v průběhu let propletly tak, že dalekosáhlé právní změny jsou nereálné, pokud je nezvrátí soudy. Debata se proto opakovaně vrací k přístupu přenesení azylového řízení do třetích zemí. Tento krok by mohl změnit pobídky a výrazně snížit nelegální migraci, jak ukazují úspěšné příklady z Austrálie. Pamatujete si, co udělali Australané v roce 2015 určitě všichni? A plánované spolupráce Spojeného království s Rwandou. I přes mnohé výzvy je ale jasné, že cesta není nemožná a stále více vlád si to uvědomuje. V Bruselu, kde se o migraci jedná na summitu EU, se zvyšuje podpora pro řešení z třetích zemí. Jedná se totiž o jediný známý způsob, jak dodržet azylové právo EU a přitom ho nedovést do absurdity, jak tomu bylo doposud. Prosím vás, to píše německý mainstreamový deník Die Welt.
Současný, který všechny média podporovali, všechny média mainstreamová, i Die Welt, i ta Springer média podporovali tu migraci, tu vítačskou politiku Merklový, podporovali to a najednou po 7 letech takový obrat. Současný zákon o polovičaté reformy představují pro EU hrozbu a pokud bude tento kurz zachován, hrozí, že Polsko a mnohé další země vezmou azylovou politiku do svých rukou. Je proto v nejlepším zájmu všech proevropských politiků, to znamená těch probruselských, obnovit důvěryhodnost azylové politiky EU. Takže to k tomu, jak se hroutí azylová politika napříč celou Evropskou unii. No, a máme tady poslední zprávu, protože víc jich nestihnem. Za skvělou práci pro farmaceutické giganty se WHO těší příspěvku 1 miliardy eur. Jen Německo převčírem darovalo WHO 360 milionů eur. Na Světovém zdravotnickém summitu 2024 se vybrala pro WHO již 1 miliarda eur. Německá vláda přispěla částkou 360 milionů eur. Akce proběhla ve dnech 13. až 15. října, tedy skončila včera, a jejím hlavním cílem bylo posílení financování Světové zdravotnické organizace WHO. Summit zaštiťoval německý kancléř Olaf Scholz, francouzský prezident Emmanuel Macron a generální ředitel WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Na summitu byli tedy přítomni i zástupci farmaceutických gigantů a multimiliardáři. Nechybělo zde zastoupení Pfizer, Bayer, Johnson & Johnson, Novo Nordisk a Sanofi, přijel dokonce i sám Bill Gates a ústřední postavení zde zastávala i Rockefellerová nadace. No a jak se nám podařilo z našich zdrojů zjistit, tak Bill Gates společně s generálním ředitelem WHO jednal za zavřenými dveřmi v dopoledních hodinách již v pondělí s německým kancléřem Olafem Scholzem. No a program summitu zahrnoval řadu klíčových témat, jako na samozřejmě prevence před pandémiemi, takzvané zdraví žen, genová terapie a pozor, obnovení ztracené důvěry. Ústředním bodem akce bylo představení nového kola financování WHO, které má v příštích 4 letech poskytnout prostředky na prevenci 40 milionů úmrtí. Summit podporuje široká škála sponzorů, mezi nimiž se nacházejí významné organizace a společnosti. Seznam sponzorů zahrnuje Charité, internetovou společnost Amazon AWS, nadaci Billa a Melindy Gatesových, iniciativu CEPI pro vakcíny, německé spolkové ministerstvo zdravotnictví, Rockefellerovu nadaci a samozřejmě Evropskou unii a WHO, stejně jako farmaceutické společnosti jako Pfizer, Bayer, Johnson & Johnson, Novo Nordisk a Sanofi. Tato rozmanitost sponzorů odráží důležitost, nebo ne důležitost, ale propojení mezi politickým a soukromým sektorem v oblasti takzvaného globálního zdraví. No a v roce 2021 činil rozpočet WHO přibližně 3,5 miliardy amerických dolarů, přičemž přibližně 15% z toho tvořily povinné příspěvky členských států. Zbytek rozpočtu byl pokryt dobrovolnými příspěvky. No a v letošním roce Německo oznámilo, že podpoří činnost WHO částkou
360 milionů eur a na dárcovské konferenci bylo vybráno celkem 1 miliarda dolarů pro činnost organizace. A jenom závěrem, velké farmaceutické firmy velice zjevně přijeli do Berlína WHO zaplatit za její kroky v prosazování zdravotnických globálních politik, a to v jejich zájmu. WHO s 1 miliardou eur může, nebo dolarů, ono je to jedno, může nyní v této práci pro ziskové nadace a farmaceutickou lobby dále pokračovat. Jenom pro připomenutí, tak farmaceutické společnosti, které vyvinuly mRNA vakcíny proti COVID-19, jako jsou Pfizer, BioNTech a Moderna, dosáhly během pandémie astronomických zisků. V roce 2021 se odhadovalo, že tyto firmy společně vydělaly přibližně 34 miliard dolarů nad předziskových ziscích, což představuje více než 1000 dolarů za každou sekundu. Tak proč by do WHO teďkon tu 1 miliardičku nezainvestovali? Tak vážení posluchači, jdeme na přestávku. Já se s vámi budu za 15 minut těšit na slyšenou. Mým hostem bude, jak jsem říkal na začátku tohoto vysílání, pan europoslanec Ivan.